Dovol mi, abych se teď pomodlil za ty, o kterých vím, že se jim nedaří, a přál bych si ze svého srdce pro ně štěstí i zásah osudu. A můžeš se ke mně přidat, ať už v duchu nebo na hlas, a přimluvit se zase pro změnu za ty, které máš rád, na kterých ti záleží. Vakkat kunio svori, ahvai rishi daeseam sha, ahvai daeseam sha, bakkar hi vuni. Niustot rojem bolač to si ahvai rishi daeseam sha, kohri shem ham foraš si. Niustot keito si hashamanar fosik si. Ladavarat, ahvai rači, void kvanti, void hameni kvanti. Děkuji za tvou modlitbu.